sponzorem pořadu je Pedok, energie amerického fotbalu. Na stadionu FC Vysočina Jihlava se v sobotu odehrál druhý letošní televizní zápas Pedok ligy v americkém fotbalu. Před kamerami ČT Sport se zde utkal nováček a dosud neporažený celek Vysočina Gladiators, vedený skvělým americkým quarterbackem Reginaldem Langfordem a hostující Brno Alligators. Zelenobílá družina na své první letošní body zatím marně čeká, a to i přes čerstvou posilu Novozélanděna Williama Bartelse. Jihlavští gladiátoři se v úvodu sezóny dostali do obrovské pohody a na hrací ploše to bylo znát i v souboji s Alligators. Hned v úvodním driveu vymrštil Langford pravačku a neomylně našel svého krajana Purdyho pro první touchdown zápasu. Jestliže v posledním utkání proti Lions odehrál brněnský útok více než solidní partii, v tomto televizním klání se mu na to navázat nepodařilo. Dva hozené interceptiony quarterbacka Fortelného během úvodní 12-minutovky určili směr, jakým se zápas bude ubírat. Oba turnovery totiž dokázali jihlavští fotbalisté potrestat. Nejprve za 6 bodů zásluhou slot receivera Davida Calty a posléze poloviční porcí bodů po field goalu Petra Kodýma. Když pak na začátku druhé čtvrtiny využili domácí další ze svých útočních výpadů, svítil na ukazateli skóre stav 24-0. Vzhledem k luxusnímu náskoku si Gladiators mohli dovolit více útočných experimentů. Ze svého playbooku postupně zařadili jak sérii kratších screenů, tak hlavně hru po zemi. Konečně se tak ve větší míře mohly projevit kvality reprezentačního runningbacka Jana Dunovského. Právě po jednom z jeho běhů přidali domácí čtvrtý touchdown. 9-jardovým slalomem se prezentoval rozehrávač Reggie Langford. Až v závěru poločasu se probudila také ofenzíva Alligatorů. Brňané se díky opakující se vzdušné spolupráci dua Fortelný Michálek prokousali až před jihlavskou endzónu, ale rozhodující akci kvůli vypršení časového limitu už nestihli. Nejenom přestávkové chvíle si diváci zpříjemnili v provizorním fotbalovém městečku, kde kromě několika stánků se suvenýry si už tradičně zasoutěžili v rychlosti hodu na cíl a určitě jim přišlo vhod i osvěžení v odpočinkové Mannhummel Chili Out zóně. Svůj nejvydařenější útočný výpad si hosté schovali na začátek třetí části, když jak po zemi, tak vzduchem postupně přešli celé hřiště a wide receiver Jaroslav Doležal na okamžik rozradostnil hrsku brněnských příznivců. Zbytek utkání se už ale odehrával opět v režii domácích. Ti tentokrát nepřipustili drama, jako tomu bylo minulý týden proti ostravským Steelers, a bez větších komplikací dotáhli zápas do vítězného konce. A nejen to, v závěrečné části dokázali svůj náskok ještě navýšit. Dvorní asistent gladiátorů Langford si za svůj cíl vybral nejprve Ondře Pavlase a necelé 4 minuty před koncem po třetí v utkání vitálního Davida Caltu. Vysočina Gladiators tentokrát bez sebe menších nervů přejela letos bezubé brněnské Alligatory vysoko 43-7 a neochvějně se usadila na čele východní divize. Samozřejmě v televizi, že ho hrajem poprvé a 3 touchdowny, jako to je zatím můj rekord, takže jsem samozřejmě hodně rád. Z pozice útoku si myslím, že Reggie vlastně dokáže nejít takový ty mismeče, jakože třeba slot na linebackerovi, že vlastně slot bude vždycky rychlejší, takže proto jsou, myslím, i ty moje 3 touchdowny, že jsem tam na sebe měl linebackera, který samozřejmě je mnohem větší než já a
méně pohyblivý, takže tak si to myslím asi tak. Ty poslední dva zápasy jsme hráli jenom big play, samý dlouhý touchdowny. Teď jsme chtěli jakoby, jak dokážeme moc postupovat hřiště a o to jsme se snažili dneska. A zdařilo se. V dnešním zápase věděli jsme, co budou hrát, připravovali jsme se na to. Připravovali jsme se na to vyvarovat se těch chyb. Bohužel se to nepovedlo provést do realizace a ty chyby se tam staly. Je to prostě v tom, že my jsme nedokázali odpovědět na jejich kvality, našima kvalitama. A bohužel odnášíme si porážku další tuto sezónu. Snažit se budeme prostě hrát každý zápas tak, jak jsme hráli minimálně proti Lions, protože ten tým na to má, on ukázal, že na to má, ale ti kluci a já musíme dělat to, co máme. A když budeme dělat každý to, co máme, tak prostě se bude dařit. Když budeme dělat chyby, prohrajeme zas. Povolený doping? Tak to je Pedok, sponzor pořadu. V neděli na stadionu v Hostivaři si odbyli svůj letošní domácí debut také hráči Prague Lions. Jejich soupeřem bylo Brno Seagulls. Tým, jehož zápasy rozhodně nenudí, ve dvou dosavadních, které borci z jihomoravské metropole prozatím odehráli, totiž padlo v součtu hned 194 bodů. One, two, three, už se pomalu stává tradicí, že ve většině zápasů letošního ročníku pedokligy se na touchdown nemusí dlouho čekat a jinak tomu nebylo ani v tomto souboji. Domácí Lions totiž hned svůj úvodní drive dokázali podobě vyjádřit. Na konci souhry s quarterbackem Haysem byl anglický krajánek Archie Stevens. Seagulls mohli o chvilku později srovnat, ale jejich do té doby úspěšný drive zastavil v endzóně blokující safety Lukáš Rokošný. Na přelomu první a druhé čtvrtky odskočili Pražané hostům na rozdíl dvou touchdownů. Doslova lví podíl na druhém domácím skóru měla dvojice Hayes Cutlets. Pro wide receivera Stevense už pak nebyl větší problém donést šišku do výsostného území hostí pro další body. Hostivaří tak po druhé v utkání mohl zaznít oslavný touchdownový song. Posledním, ale o to zajímavějším momentem druhé čtvrtiny byl tento prvotřídní interception v podání domácího defensive backa Ondřeje Šisla. Jestliže úvodní poločas byl vzhledem k dosavadní produktivitě obou týmů na body poměrně skoupý, ten druhý to divákům, mezi kterými nechyběl třeba herec a režisér Jakub Kohák, zcela vynahradil. Ofenzivní smršť odstartoval hned na úvod třetí části domácí running back Filip Ječný. Kontr brněnských Seagulls ale přišel hned v zápětí. Američan Tyrone Clark dokázal najít skuliny ve hře pražského special týmu a doběhl si pro úchvatný 95-jardový kickoff return touchdown. Brněnský tým se v dosavadním průběhu pedokligy nemůže pochlubit zrovna nedobytnou obranou a to se bohužel pro Seagulls potvrdilo i v tomto duelu. Kompletní pasy na skorujícího velikána Jiřího Kohouta a hlavně na zcela nekrytého Marka Suchého, který v polovině třetí části zvyšoval už na 35-7 pro domácí čelmy, jsou toho jasným důkazem. Nepříznivý stav ovšem borce v bílo-oranžových dresech nezlomil a zásluhou dvou pasových touchdownů robustního slovenského tight enda Igora Mašlanky se přiblížili Lvům na rozdíl hratelných 14 bodů. Pražský ansámbl, který do zápasu nastoupil v růžových podkolenkách na podporu boje proti rakovině prsu, ovšem zvrat utkání nepřipustil a v rozmezí pouhých 3 minut zasadil Jihomoravanům trojici 6-bodových políčků. Hned dvakrát se zaskvěl neudržitelný Angličan Archie Stevens,
který konto Seagru zatížil v součtu hned 4 touchdowny. Tečku za zřejmě nejlepším výkonem Lions v letošní sezóně pak udělal Američan Joel McCandles. Ten korunoval výborný výkon domácí obrany tímto 55-yardovým pick six. Pražští Lvy zvládli vítězně i svůj čtvrtý duel Paddock ligy, když převálcovali brněnské Seagry 55-21 a bezpečně trůní na čele západní divize. Dneska jsme do toho vlítli od začátku, věděli jsme, že jdeme proti kvalitnímu soupeři a dařilo se nám. No. Takže je to o té mentalitě, vlastně umět playbook, vědět se od nás koučce, každý dělat tu svoji odpovědnost a vlítnout do zápasu naplno hnedka od začátku. My jsme věděli, že ten útok je hodně produktivní, že vlastně jsou schopný dělat hodně big plays, takže jsme si dávali pozor samozřejmě na dlouhý pasy, ale náš primární cíl byl zastavit běhovou hru, donutit je prostě házet a udržet quarterbacka v kapse, aby nemohl skremblovat, věděli jsme, že je pohyblivý, že je rychlej, že přes jenom svýma nohama umí něco udělat. Povedlo se nám jejich běhovou hru zničit, musel házet, to se nám naštěstí dařilo zastavit, takže dobrý výkon podle mě celkově. Příčiny jsou jednoznačně v tom, že nám se v obraně nedaří držet oponenta na nějakým nižším bodovým skóre a když dostáváme až 50 bodů za zápas, tak prostě nemůžeme čekat, že nám to offense bude vyhrávat pravidelně. Já takový trošku vysvětlení mám, už pár let sem jezdí prostě dobrý americký potrbeci, chybí tady ale prostě dobrý koučové do obrany, speciálně mladý tým jako Brno, nemáme prostě tak široký coaching staff a tak široký kádr na to, aby jsme dokázali prostě tu obranu mít nějakým způsobem složitější a pro ty americký quarterbacky je jednoduchý nás číst a přečíst, to si myslím prostě já. Jaký na to je klíč, to momentálně nevím, kdybych to věděl po těch dvou zápasech, tak už jsme zase nedostali 55 bodů. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Paddock, energie amerického fotbalu. Jersey 53, dresy pro vítěze. Under Armour. Dentsu. A MediaWalk. Na partnerství záleží.